Ahoj děti, na straně nadepsané K2 se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi celé zadání nahlas. Slyšel jsem. Přečti, vybarvi míčky nebo míček a napiš. Něco podobného jsme již dělali, tak se na to cvičení připravíme. Tak, prosím, přečtěte si větu sami, nebudu pomáhat. A odpovídající obrázek, buď mi ukažte, nebo zvedněte pastelku. Oranžový. Lída mele mák. Přečtěte. Zita nalévá kávu. Barva obrázku. Táta seká polena. Kája nese deku. Výborně, takže jsme se seznámili tady s těmi větami i s těmi obrázky. Pozor, barvy budou teďka jiné. No a ještě tady je úkol, je tady nedokončená věta, pozor na mezery. Já si myslím, že teď už to zvládnete úplně perfektně. Prosím, přerušte video, vraťte se, ještě si to čtení trošku procvičíme. Tak, držím vám palce. Fajn, tak a řešení. Dáme malinko větší. Tak a jdeme na to. Zelený míček bude patřit k obrázku, kde táta seká polena. Takže tady je a vy jste klidně mohli pod ten obrázek třeba napsat, že je to táta. A nebo to tam ještě dopište. Tak modrý míček bude kde? Lída mele mák. Takže modrý míček máme tady a tady to bude Lída. Lída. Lída mele mák. Červený míček. Zita nalévá kávu. Tak ten máme tady a tohle je Zita, která nalévá kávu. A Kája nese deku. Takže zde je Kája. Tak máte ty míčky v pořádku? Bezvadný. Tohle si tam můžete názvy, jména těch osob ještě dopsat. A ještě tady bylo nedokončeno, pomohla vám poslední věta, konkrétně slovo nese deku. Tečka na konci věty? Tam je? Výborně. Tak věty jste si několikrát přečetli, tak pojďme na to, ale já vám je nechám ubíhat. Tak pěkně čtěte. Táta seká polena. Lída mele mák. Zita nalévá kávu. Kája nese deku. Výborně, takže jste to zvládli i tohle čtení a to už je náročnější. No a ještě máme nějaké cvičení na této stránce? Já si myslím, že ještě jedno. Tak pojďme na něj.